Nahráváme. Já jsem si utopil i klíče. Máš je u mě. Tak jdeme pustit. Krasavice. Je fakt, že já teda štiky nemám rád. Ale za tohle už to stojí. Markus tady jenom stojí a to chytám vždycky na dírky. A to je mace. Vždycky, když tu štiku pouštíte, není dobrý ji pustit hned, vyloženě ji jako chvíli rozdechá, aby se vám netočila ta velká štika, jo. Má Jsem toho dost. opravdu náchylný teďka v létě a nechat tu rybu vyloženě, až vyjede sama. Jo, dát jí ten čas prostě. Není to o tom tu rybu vyloženě šoupnout rovnou na vodu a odejít od vody. Jo, vyloženě si s ní dát tu práci, když už ji chcete pustit, tak ať taky přežije. A pustí tam svýho nejhoršího kamaráda. Však to nehodíš sem ten, ať to líp vidět. A, super. Teď ho ještě ohodí osasem. Klidně, mě to nevadí. Nechápu, jak se tady prostě jak takhle ty štíky vyrostou tady. Mají potenciál. To je úplně za 3 roky, Eriku. 120 cm za 3 roky. 120. Jsem dával 90, jsem letos jako první ryby. To je prostě vyloučený, že za 2 měsíce udělal z 90 na 102, rozumíš? Takže tohle je za 3 roky vyrostlá ryba z jikry tady. Jako z jikry takhle velká. Tohle chytí. To má je tady vidíš, že mají A když ta ryba má živnou vodu prostě, tak to je normální. Štiky jsou strašně rychlý, mají potenciál. Řekl jsi to na kameru? Řekl jsi to na kameru, že to je 3 roky stará ryba? No, Ještě to zopakuj. Počkej kluci, buďte potichu. tak podle informací, tam týhle rybě, tomuhle skoro monstru už, jsou teprve 3 roky. A vzhledem k tomu, že tady na Katlově i ploutve kaprům dorůstají uřezaný, tak nevěřím tomu, že by nebyly. Před 3 rokama to bylo sucho, takže Není z čeho. není z čeho. Už chce? Ne, Ještě chviličku. ještě chviličku. Tady s ní zůstanou prostě. tyhle jako velký to je- štiky potřebují. No, dát jí čas prostě, jako to je. Kubo, ty máš rekord kolik? To se ani neptej. Kubo, kolik máš největší štíku? Můj rekord bohužel před 2 dníma Zmizel. zmizel v hlubu. Ale já jsem s tím docela spokojený, ale čověče. 25 fluorokarbon od Mustadu. 25 fluorokarbon od Mustadu. To je škoda. 15 šňůra. Tady plave Denny rovnou. Jo. Tam je Denny, černý Denny. Ještě gnou rasy. No, za 3 roky to tu bude jako hardcore se všema dravcemi. No tu rybu. Potravy tady mají dost, standardů jsme chytli taky, takže pokud se tady něco s tou vodou nestane, tak určitě 100%. Perlínu je to úplně prostě. Slyšel jsem prý na feeder, plavačka super. A velký perlíní, nejenom žádný. Rady, no, takovýhle perlíny jsou tu taky, jo, běžně. Tohle jsou, těch je tu miliarda, to chytáš na hody si nakrmíš. A Radek Jíroš, buldozer, No. tak ten tu nakrmil a 1,5 hodiny chytal a pak to zabalil únavou. Do 3 vteřin záběr. Neskutečný, A neskutečný. za půl dne chytil 80 línů, přes 80 línů. On se těšil na ně. On to říkal na tom natáčení, že se na ně těší. Až za chvíli, háčku. Kluci, takhle se správně zachází s rybou, vidíte to? Jo, Sama voda. ta ryba prostě potřebuje čas. Jo, vidíte to sami, že ona se pustili- začíná točit, jo. Nikdy ji nenechám se dotočit, vždycky jenom prostě zkusím, jestli už má tu tendenci, ale ve chvíli, kdy se vám hne, ta štíka už se rozjede potom sama, ale chce to dát jí prostě čas. Záběr pěkný. No ti říkám, já jsem nahodil a hned v tom prvním propadu jsem měl cvaknutí. Otočil jsem se na kluky a říkám, kluci, nedělám si srandu, měl jsem záběr. Otočil jsem o půlku kličkou, jo. Moum a rána A znova. a pumpování už to bylo. O 7 minut. A říkám, a mám krásnýho candáta, ale jsem jí doprala škebřeho, až tady jsem jí ukázal. Ještě neporobrala. Ona se musí nejdřív zotavit pořádně. Dává zabrat 15-minutový boj. A nejenom ty štice. No, jako nejsi jediné. To by bývalo bylo na video. No, Tamhle Dennyho to taky unavilo. Takýho Dennyho.
Černý Denny. I tady černý Denny. Natočila Eliška přednášku? Nevíš? Část. Určitě, tak to je dobře. určitě Sumcovou. Určitě Část Sumcovou. A Petr udělá ještě jednou Candátovou, protože já jsem zbídačenej, ale myslím si, že má live stream s tou štikou, když jsme ji vyndali ven. Když jsme ji fotili právě, když mi rozřezala ruku. My vysvětli u těch velkých štik ten skřelovej hmat, ty ona se blbě hná rozsápět na kaši. Spíš zase moc ty. Teď kdyby se ten hodil, tak jde potom. Dej ten, prosím tě, Nebyl úplně tady takovýhle kousíček. Jsi zotavila? Ne, on to tam nemá zahák. Ještě jednou. No dobré, jestli se natočí pro kameru tamhle, Maximálně takhle, ale. aby jsme už zbytečně netrápili co nejmíň. Jo, ale Ta se leskne. má pěkný oči v pohodě. To je zlato. Takhle ti ji ukážu ve vodě maximálně. Už ji vyndavat z vody nebudu. No, to stačí. To je krása. Je, veď, kluci. Já myslím, že Kuba by tam rád vlezl, ale už se nebude převlíkat znovu. Takže tohle co takový obři tady žijou prostě. Já si myslím, že tady budou i větší. Ty jsi jsem pouštěl letos ty 90. Kubo, a Budou mít taky, aspoň by byla dobrá. si dával na A jaře, že? grill. Říkám, já jsem chytil 65 sandáta a on měl 4 kila. Jako. Byl silnej. Dneska. Ten měl ke 4 kilům ten sandát. To jsou prostě ty ryby úplně neskutečně vypasený. Tady ju rovnou naporcujeme. No, vem si, že už tehdy jsem sem dával 90. Sandáty. Takových 10. 10 kilovky. Takových 10. Tak snad třeba Jako před 3 rokama. No. Hele. A? Začíná trošku hejbat. a spouzet. Konečně. Jak se ona si odplave vyloženě sama, už stačí jakový. No, pořád se otáčí. Ona se bude otáčet, ale už pomalinku půjde za chviličku. To nebude dlouho trvat. Máclo je to lepší, než by... Hele. Hele, a už s Bohem. Zamáváme? A vlastně nám to je zpátky. Opatrně ten prut. Počkáme si, jestli nevypadá. Ještě někdo.